třetí etapa. Mysleli jsme, že je nejdelší, 315 km, ale ukázalo se, že to časově je podobný, protože tam je strašně moc. Bylo hodně kilometrů po silnici, přejezdy. Takže byla taková odpočinková, si myslím. Ne? Odpočinková vila, ale jako byly tam i obtížní úseky, byly tam hodně kameny, výjezdy, sjezdy po kamenech. Jako, sjezdy po kamenech, sjezdy po kamenech, na kamenech. Všude byly kameny. A jako i když teda byla časově stejná jako včera, tak prostě dali jsme si zabrat. No jak postupně, tak to začalo těma rychlejma cestama, na kamenech samozřejmě, na malých kamenech, tyjo. A tam jsme se rozjeli a to byl masakr, tyjo. To bylo tyjo, zatáčky v driftu někdy a motorka lítala, plavala, jeli jsme rychle, to bylo dobrý, no. Až do prvního pádu jsme jeli fakt rychle. Do prvního pádu. Pak jsme trošku zpomalili, ale stejně jsme furt předjížděli lidi a krosky jsme předjížděli malý. Takže to bylo dobrý, no. To bylo hezky. No, začátek byl pěkný. Startovali jsme opět v 8.15, už to pouští rychlejc, takže to odsejpá, takže my jsme přijeli na start a vlastně hned jsme jeli. Jo. Tam už někdo nebyl, takže jako já jsem myslel, jak nestíháme a odjeli jsme ještě dřív jak včera, takže to bylo dobré. No a první offroad, tak jsem vlastně začal táhnout já a jel jsem rychle, pěkně, všechno odsejpalo, bavilo mě to. Na nějakým, já nevím, 70. asi kilometru. Tam byla nějaká taková širší cesta, štěrk, šutry. No a teď tam byla taková, jako už větší banda motorkářů, kterou jsme předjeli. Teď mě asi nějaký krosky předjížděli. A já jsem samozřejmě trefil šutr. No a co se nestane, zavřeli se mi řidítka. A Láďa se válel na zemi. Takže to bylo rychlý. To ráno jsem slyšel v interkomu, říkal, co se stalo, co mi neruplo. No, to bylo z interkomu, no, tyjo, pecka jako blázen, teda to byla, že to bylo v rychlosti, tam jsme jeli. Bumbát. Jako na to, jaký to byly cesty blbý, tak jsme tam jeli podle mě okolo 60. Jeli no, jsme pilut, jo. Někdy trošku víc, někdy míň, jako bylo to, na ten terén to bylo rychlý docela. No. Já si myslím, že kdyby se to nestalo tam, tak se to stane později, protože jsme ze začátku jeli pěkně pilu. Ty ses potom rozjel konečně. A pak jsme jeli stejně pilu. Jsme jeli oba dva už pěkně. Jo, ty ze začátku ses nějak nemohl rozejbat. Po ránu. Já jsem ho teda nestíhal. Po ránu. A pak ses rozejbal. Pak ses rozejbal, bylo to dobrý. Jako, no. To bylo fajn. No jinak cesta vedla do Mostaru a pak zpátky. No a u Mostaru začalo být strašný vedro, takže sice motorka ukazovala 37-38, ale podle mě bylo tak 45, to bylo hrozný. No. Když jsme projížděli Mostarem, tak ještě nějaký Ital bláznivý uprostřed silnice najednou zahamtnul brzdy. Nevím, co se mu tam jo, stalo. Tohleto. A já jsem byl metr za ním, že jo. Naštěstí jsem to ubrzdil, ale gumy teda, všechno to šlo do smyku. No. A to bylo v pohodě. Já jsem slyšel pískat přední pneumatiku. No. Na mě teda dostalo, jak jsme sjížděli ty serpentiny od zhora dolů k tomu Mostaru, tak ty potom ty byly teda hnusný. A ty pak končej silničníma serpentínama. A tam v jedný úplně ostrý serpentíně na nás mávle, jak zpomalíme. A tam asi týpek musel vyletět z té serpentíny o to jedno patro dolů prostě spadnout. Jo. Nevím. Tam takže to muselo být velký, protože jsme potkali potom tu záchranku, že jo? A pak tam letěla, pak tam jela záchranka, ty medici, co jsou tady, za nima i motorka, všichni houkali, jako myslím, že to bylo asi nějaká velká nehoda. No. Má to tady dobře jako promyšlený, protože tady má mediky i na motorkách, což je jako hodně dobrý. A jsou strašně rychlí, jsou jako posetý po celý trati jakoby na nějakých úsecích, aby pokryli prostě co nejvíc. Je to jako hodně dobrý tady. Jo, on to má, jakoby je vidět, že to je německý, že to je dobře zorganizovaný. Štefan to má dobře vymyšlený. Protože Štefan to má super a má i tu sledovačku má dobrou, ten overtracker. Ten fakt jako je dobrý, že tam je to dobře vidět. Jednak trasu vidíte, je tam vidět rychlost, jaká tam je aktuální. Jako dobře se s tím pracuje. Takže i oni mají dobrý přehled, kde kdo v tom poli zůstal. To je dobrý. Zajímavost z dneška. Ženskou na velkém bavoráku. Normálně ta na tom bávu, sjížděla, výjížděla kopce. My jsme ji předjížděli jako těch serpentinách nad Mostarem. A na silnici to, nás dala ona. Tam to pro ní musel jít takové. Samozřejmě my. Ale jako klobouk dolů, protože to je tam velká mašina. Strašně velká mašina. Je odvážné, že to vůbec jde, no to musí tolik a jako to dávala si to někde v těch kamenech, to musí je peklo, jo. A dneska jsme ji potkali tady u večeře, vypadala hrozně veselé.
No. Tak jsem jí říkal, že dobrý, že jako jde dobře, to točí na mě chvíli. Jsme teda trošku unavený, jako, jo. A já jsem byl včera víc teda unavený. A včera jsme si mysleli, jak se krásně vyspíme. Šli jsme si lehnout před 10:00. Krásně jsem usnul, to byla paráda. Pak najednou mě tady něco zbudilo venku, Láďa už byl venku. Tak se zvednul takový vítr a okolo nás šla nějaká vichřice, fakt jako brutál. A začalo nám to odnášet tady ten strom, tady ten stan, co tady máme. Ten velký stan na motorky. Ten se začal zvedat celý. Začalo do toho pršet jako blázen. Tak my jsme drželi. Tady, my jsme tady ve slipech oba dva drželi stan a byli jsme úplně mokrý u toho, tyjo. Třeba po půl hodině, zaplať pánbu, přijeli kluci, oni spí tady v hotelu. Dole, tak přijeli taky a ve tak přijeli kluci. Šlo, no. A pak jsme to všechno skurtovali k motorkám a vydrželo to, jo, ale říkal jsem se s tím tady prali hodinu a půl. No. Jsme se tady prali s deštěm a s vítrem, aby nám neuletěl stan. To máte zajímavost, že všechno jsme tady uklidili, povedlo se nám to sundat dolů a pak jsme to tady, pak jsme na tom vyseli tady, no. Takže i takováhle věc tady prostě stane a člověk s tím musí pracovat, no. A ostatní s tím asi počítali, protože hodně lidí měli prostě ty stany dole, no. Byli asi připraveni. To sundali podle mě, že začalo foukat, no, ale prostě. A nebo jestli na rozpravě neříkal, možná přijde buřina, víš? To ne. Protože na rozpravě byli kluci a ty nám k tomu moc neřekli. No, ty řekli, že nic tam nebylo. Jinak dneska kolik? 315 kilometrů a jeli jsme to 7 hodin. A já nevím, takových z 315 mohlo být třeba 80-90 po asfaltu. Jo. Takže první dvě etapy byly doopravdy offroadový a asfalt minimální. A teď byl asi jakože odpočinková a bylo hodně asfaltu. No, byl krásný výjezd, doufám, že se to najdeme pak ve videích někde. Krásný kamenitý výjezd nahoru k větrným elektrárnám. A bylo to prudký, dlouhý, kamenitý, fakt super, takže to jsme si užili, tam to letělo. No. A pak ještě bylo krásný ten přejezd řeky, to se mi líbilo. Přes řeky byl dobrý, tam jsme se schladili. Bylo to mělký a tak dále, ale mohli jsme se naschladit, umýt ksichty, dát si tam kolu beach baru. No. Všichni tam byli příjemní. To je v beach baru, oni tam jsou všude kameny, ne? A... Beach bar, ne? Byla taková plážička, hezky to tam bylo, no. Hezky to tam bylo. Takže Bosně jsou hezký místa, no, jsem tam někde. No. Jinak jsme opět zase připravili motorky na druhý den, filtry, protože ten filtr tady strašně dostává. Ono se práší, člověk jezdí fakt celý den v prachu. Ten filtr je potřeba prostě, já mám pěnovej, takže já ho vyperu a ten vždycky uschne během chvilky dobrý. Petr ho buď vyluxuje, nebo o prostě vyčistí no, já jsem první ten dny, papírák. První tři dny jsem ho luxoval a vyklepával, dneska jsem dal nové, aby už to bylo v pohodě. No. Bohužel jsem dneska asi trefil nějaký shooter na ráfek, takže mám malou bouli na ráfku, ale asi se s tím dá. Já mám rozbitý blástry, ohnutou páčku. Co ještě? Snad už nic. Záda mě bolí, ruka mě bolí. Záda mě bolí. No, no tak jako blástry jsou špatný. Jako dobrý. Myslím, že to dneska to sice bylo dlouhý, náročný, ale zvládli jsme to celkem jako... Ocejpalo to. Ta silnice tomu udělá občas strašně moc v této velké porci kilometrů. Hmm. Když máš 20 po silnici, tak to udělá strašně moc. Jo. Takže tak, no. Tak to byla asi tak jako třetí etapa. To byla třetí etapa, zítra nás čeká čtvrtá etapa a podle roadbooku to vypadá, že bude asi nejnáročnější. Je to sice 290 km, ale vypadá to, že tam není moc silnice a je tam hodně různých značek s vykřičníkama, kamenama a takovýma různýma wifi kundacema, no uvidíme, co tam bude. No. Možná zkusíme tu rozpravu ještě dneska, jestli to něco neřekne, ale... No, no už je. On tam vždycky říká nějaký vtipy v němčině a... Pak pustí nějaké svoje video a vlastně a k tomu... pustí video, jak sedí na motorce a povídá... V té cestě není nic. A povídá vtipy v němčině, jo. No, takže to je vždycky vtipný. Že dneska jsme měli vlastně ten kamenitý výjezd, jsme měli... Tam vlastně nebylo nic, na... jako on tam napíše do roadbooku bacha, kamenitá cesta, jo, ale pak při takovým výjezdu nebylo napsal nic. No, tam nic nebylo. Tam nic nebylo. Ani tam, no, ale bylo to obtížný. Je fakt, že to bylo mimo ten lighter, že už tam byla obíška, že udělaná. Že ten lighter právě končil. No, ale všude píše kameny, jako, no, tak s nima počítáš. Tam jo. A někdy napíše, jakoby, že štěrk a pak tam jsou skály, že jo. Je to vlastně jedno. Co ale jako píš. Je to hezky udělaný, to ne, že ne, ale ono je nikdy lepší to nevědět, co vás čeká.
prostě tam jedete a ono to nějak dopadne. Když jsme v roadbooku měli tři monumenty, vždycky tam byl nakreslený krásný koník, socha koníka. Nebyly to žádný. Já jsem furt hledal koníka a vždycky to byla nějaká taková tyjo, moderní kus železa, nějaký koník nebyl, no, to mě mrzí, to bude zejté. Jinak jsme celý, že? No nebyl žádný jako krámo. A ty jsi ještě nebyl v té jedné zatáčce přece. Co se tam neříká stalo? Ani. Ale tak člověk přebrzdí zatáčku. Ne, tak já jsem přebrzdil zatáčku a zrovna to byla zatáčka. Bylo to taková ta prašná štěrková cesta, co hodně klouže. Já jsem jel rychle. Přebrzdil jsem to a ta zatáčka, přišlo mi, že pod ní bude sraz, takže jsem nechtěl jako to vzít úplně rovně. Tak jsem jel bokem. Rovně. A otočil jsem se, udělal jsem hodiny o 180 stupňů a zastavil jsem s motorkou takhle jak plochodrážník. Takže motorka nespadla na zem, nic se nikomu nestalo a jelo se dál. Takže to bylo dobré. Tak. To je vše. To je všechno. Těšíme se na zítřek. Jdeme se připravit na spánek a jdeme si trošku odpočinout. Brát nějaký síly, snad dneska nebude tady tornádo. Tak jo. Čau. Tak čau. Čau.